Čus lidi, vítejte do Shoda a dneska vám tady ukážu, kde se nachází první free banner za sezónu 8, nebyli free banner za week 2. Teď vám ukážu, jak jsem na ní přišel. Na loading screenu za week 2 vidíme hybrida ve třech stylech. Vzadu, nalevo od hybrida, se nachází free banner. Teď vám ukážu, kde se nachází přímo ve hře. A lidi, abyste se ten free banner mohli vyzvednout, musíte mít splněný všechny week 2 challenge, tady musíte mít 5ky a tady musíte mít 100%. Teď vám teda ukážu, kde se nachází přímo ve hře. Takže lidi, náš free banner za week 2 se nachází tady v té sopce, mám vlastně jenom jedna sopka, to je jedno, a nachází se nalevo od toho parkingu a trunu a nachází se přímo tady. Jako náhodou je to celkem hezký banner. No nic, a lidi, to by bylo vše dost ještě videjka. Pokud vám videjko pomohlo, budu moc rád za like. Můžete používat můj support creator code, wood, podřitko, lego, nocrulas. Uvidíme se nějakého dalšího videjka a zatím čau.